Daj čas. Ale zádu máš stejně, jo. Daj čas. Počkej, to je nějaká HDčková kamera, ne? To jo, no. Kdyby to měl i zpomalený, ne? No právě, třeba to musím... Teď máš na ty boží místo tohle, ne? Jo, právě Tonda si koupil tu GoPro kameru, ta umí 60. Když na tom výbuch je to málo, protože jo, no. Kamers zmizel. To není vůbec